vítejte u dnešního videa a v dnešním videu to bude sourozenecký tag a protože je sourozenecký tag nebudu natáčet sama, takže tady mám hosta. Týno, pojď sem. To je moje sestra, má 6 let, takže jsme o 3 roky a vlastně my si budeme navzájem pokládat otázky, že ona mi třeba řekne, kdy jsem se narodila a já jí na to odpovím, takže takhle, tak můžeme začít. Kdy jsem se narodila? 12.6.2006. Dobře. Takže, Týno, jaká je moje oblíbená barva? Modrá. Ne. Můžu hádat dál? Můžeš. Šedá. Ne. Růžová. Fialová. Ne. Černá. Ne. Šedá. Ne. Já nevím. Zelená. Jo. Tak teď mi dává Týnka otázku. Jaká je moje nejoblíbenější barva? Tak to nevím. Tak růžová. Ne. Fialová. Ne. Modrá. Ne. Bílá. Ne. Černá. Ne. Šedá. Jo. Tak teď já pokládám Týně a můj oblíbený koníček. Barvu? Koníček je oblíbená činnost. Jaká činnost? Oblíbená činnost, co ráda dělám. Oblíbená činnost. To ví asi každý. Jo, miluji se s Honzou. Co mám říct? Co mám říct? Sedím u telky a žeru Nutellu. Jo. Takže to by bylo pro dnešek všechno. A na příští byste nám měli psát vy a my bychom si na to jakože odpovídali. Pište mi to na Facebook, já dám můj Facebook, Twitter a Instagram do popisku. Takže já se loučím a ahoj.